Není žádná potřeba pro to, aby život byl. Život nepotřebuje být. Není potřeba nic dělat pro to, aby se něco dělo. Není kdo by co dělal. Je to příliš jednoduché. Všechno, co se objevuje, jeví se, projevuje jako dění. Je jednoduše to, co se objevuje, že se děje. Bez jakýhokoliv významu. Je to příliš jednoduchý. Pořád je to ono. Pořád to všechno, co se zdá, že se děje, je ono. To všechno, co se jeví, je pořád ono. Jako celek. Dějící se. Neforemné formy. A není potřeba vůbec nic řešit. A vůbec o ničem mluvit. Přesto slova se pořád objevují bez jakéhokoliv významu. Nikdy neměli žádný význam. Stejně jako všechno, co se objevuje, nemá žádný význam. Všechny situace, řešení, všechno, co se objevuje, je prostě jenom to už ono, všechno, co je, bez jakýkoliv potřeby, bez toho, aniž by to cokoliv znamenalo. Všechny ty slova nic neznamenají, nic nikam nevede. Jenom zdánlivý někdo potřebuje dávat významy a důvody pro to, co se děje, a potřebuje význam a nějaký smysl dávat životu, protože si myslí, že toto je můj život a potřebuje mu to, potřebuje těm věcem, těm zdánlivým věcem, tomu zdánlivému něčemu, protože vždycky je to jenom nic jevící se jako něco pro někoho. Tak ten zdánlivý někdo potřebuje tomu dávat významy a důvody. Významy pro svůj život, protože si myslí, že to je můj život, zdánlivý někdo. A tak tomu dává různé významy, tak jako se snaží zaplnit tu díru, která nikdy neexistovala. Té obyčejnosti, té jednoduchosti. To je tak jednoduchý a obyčejný. Všechno se to prostě jenom tak děje. A jakoby zdánlivý někdo toužil potom být něčím víc, než to všechno, co se děje. Tak tomu začne dávat významy, tak jako když si někdo vezme prášek na bolest. Když je bolí hlava, tak si vezme. Tak tomu začne dávat nějaký významy a smysly. Smysly života. A pak ten zdánlivý někdo je třeba v depresi, anebo prožívá různé nefyzické utrpení. Protože je cítěno, že žádný smysl to nemá, protože není komu by to mělo dávat smysl. To tomu může dávat jenom zdánlivý někdo, který tady nikdy nebyl. A to je cítěno. A to je prostě někde věděno. Že toto nepotřebuje žádný smysl ani význam. To je jenom ta energie, která hledá to, co už je. Ta energie já. Která vzniká z iluze oddělení. Že toto ještě není ono. A touží být něčím víc.
A ta touha nemůže být nikdy naplněná. Nikdy to ničím nemůže někdo naplnit. Žádným nejvyšším smyslem zachraňování světa, s nejvyšším smyslem, já nevím, vyděláváním peněz, najít ideální lásku. Ničím to není, nelze zaplnit. Všechny tyhle věci se objevují, ale úplně jednoduše, spontánně, pro nikoho. Jen tak. Nelze naplnit svůj život láskou, protože není komu by nějaký život patřil a kdo by co naplňoval, je jenom láska, objevující se jako cokoliv. Tak ta díra nelze být nikdy naplněná, protože nikdy neexistovala.